Dobrý den. Dnes bychom rád představil byt o dispozici 1+1 určený k rekonstrukci na ulici Absalonova v Brně Komíně. Pro lepší představu o tom, jak může byt vypadat po nájezdu party šikovných řemeslníků, jsme pro vás vytvořili vizualizace budoucího stavu. Pohodlně se usaďte, prohlídka bytu a jeho okolí právě začíná. Pokud vás byt zaujal, navštivte prosím webové stránky www.ondřejjilek.cz, kde kromě více informací najdete také 3D prohlídku celého bytu.